Praha hlavní nádraží je jednoznačně největší osobní železniční stanicí v Česku. Dnes považujeme za samozřejmé, že na něj zajíždí všechny dálkové vlaky ze všech směrů a dopravu v Praze bez velkých tunelů na obou jeho stranách si ani nedokážeme představit. O to zajímavější je si uvědomit, že takový stav zde není zdaleka od nepaměti. Kdybychom se před 15 lety podívali z úpatí Vítkova tímto směrem, ve výhledu bude chybět celý betonový železniční most. Neprojedeme se ani jedním novým vítkovským tunelem a ani se nepokocháme mnohoúrovňovou železniční křižovatkou na Krejcárku. V dnešním videu vám tak ukážeme, kudy se na hlavní nádraží jezdilo do roku 2008 a co nám do současnosti z železničních staveb v okolí Vítkova zbylo. Nemusíte se bát, bude toho dost. S tehdejším nádražím císaře Františka Josefa se můžeme setkat od roku 1871, kdy byl spuštěn provoz na trati z Prahy do Benešova a Vídně. Jednalo se o koncovou stanici této tratě a zatím nebyla napojená na žádnou jinou trať. To se ovšem státní správě nelíbilo, takže v rámci výstavby dalších tratí okolo Prahy nakázala zřídit tzv. Pražskou spojovací dráhu ze Smíchova přes hlavní nádraží do Karlína. Stalo se tak o rok později, 1872. Jižní část známe dodnes. Kvalitní trať vedla v trase dnešní přetížené dvoukolejky přes železniční most. Naopak severní část pražské spojovací dráhy zdaleka tak vysoké kvality nedosahovala. A tím se dostáváme k takzvané hrabovské spojce. Od hlavního nádraží směrem do Karlína překonávala velkou Seifertovu ulici, ve stejných místech jako dnešní mnohokolejka, a poté v prudkém klesání mířila k silniční křižovatce u památníku. Ze samotné hrabovské spojky už žádné koleje nezbyly, ale její klesání k památníku je více než dobře patrné v Žižkovských pustinách mezi bývalými železničními dílnami. Silniční křižovatku poté železnice překonávala úhlopříčně, pomocí jednoduchého mostu. Zde se oddělilo ještě pár kolejí do dalších dílen a hlavní kolej začala opět prudce klesat, aby se dostala až na úroveň tratě z Masarykova nádraží na Libeň, ke které se připojila. V těchto místech už není vedení trati tolik patrné, ale stále si všimněme těchto opěrných zdí. Hrabovská spojka totiž byla trasována v obrovském klesání a zároveň se vyhýbala různým domům a vysokému Vítkovu. Přesto bylo spojení, které nabízela, tedy mezi hlavním nádražím a Masarykovým nádražím, respektive Libní, tak zásadní, že se rychle získala na popularitě. Z nákladní spojky se proto postupně stávala osobní trať, protože dálkové vlaky chtěly být čím dál více ukončovány na hlavním a nikoli Masarykové nádraží. Zároveň levné a komplikované trasování hrabovské spojky způsobovalo vlakům čím dál více problémů. Postupně se tak ujala konvence, že se tudy jezdilo převážně směrem dolů z kopce, tedy z Prahy, kdežto vlaky do Prahy objížděly kopec po jeho jižní straně. Na začátku 21. století se ale konečně přistoupilo k realizaci nejdůležitější železniční stavby v Praze, totiž nového spojení v čele s tímto mohutným betonovým mostem a dvěma tunely skrz Vítkov. Jedná se o čtyřkolejnou trať spojující hlavní nádraží se všemi zbylými tratěmi na východě. Takže účel nahradit hrabovskou spojku kapacitnější tratí je jednoznačně splněn. Složitá výstavba v náročném terénu ovšem do budoucna spojce nepřála. Největší staveniště u budoucího ústí tunelu a začátku mostu bylo přímo nad námi sledovanou jednokolejkou, takže se rozhodlo, že bude prostě zrušena. Poslední vlak, parní rozlučková jízda, projela v prosinci 2005. A několik týdnů poté byly koleje vytrhány a většina staveb odstraněna, a to včetně mostu přes křižovatku u památníku. Část pod Vítkovem se rychle proměnila ve staveniště, zatímco druhé klesání blíže k hlavnímu nádraží zůstalo po dlouhou dobu opuštěné a zapomenuté. Až v roce 2018 se místa chopili architekti v čele s Martinem Klodou v rámci Landscape Festivalu a na konci té cesty, kde chyběl most a tudíž byla zakončena jen vysokou zdí, vystavěli dřevěné schody. Dílo nazvali Žižkov High Line s inspirací v New Yorku, kde podobným parkovým způsobem využili zrušenou vyvýšenou železniční vlečku uprostřed města. Dnes tak není problém si místo projít, urychlit si tím cestu z Karlína na Žižkov a přitom zavzpomínat na jednu z nejvytíženějších a zároveň nejstrmnějších tratí v Praze vůbec. To jest hrabovská spojka. Příště se podíváme na trať starým vítkovským tunelem, po které jezdila druhá polovina vlaků na východ a která si prošla podobným osudem. Budu se těšit u dalšího videa.